Doktor Petr Baláš, PhD, oceňovaný a uznávaný specialista cévní a transplantační chirurgie s profesní praxí u nás i v zahraničí. Mezi jeho bohatá působení patří například IKEM v Praze či St. Guy's and Thomas Hospital v Londýně. Věnuje se také pedagogické činnosti na Lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Praze a je autorem a spoluautorem mnoha publikací vydaných u nás i v zahraničí. V rámci dalšího sebevzdělávání se pravidelně účastní mnoha tuzemských i zahraničních seminářů a kongresů a je členem českých i mezinárodních společností pro kardiovaskulární chirurgii. Věnuju se cévní chirurgii v plném rozsahu, a to od léčby periferních tepen, aorty, onemocnění karotid a taky dializačním přístupům. Kromě klinické práce se věnuju taky vědeckým aktivitám a jsem autorem mnoha publikací v oboru transplantační a cévní chirurgie. Na klinice jezvizáž se věnuju onemocněním žilního systému, a to především pokročilým formám chronické žilní nedostatečnosti, ale taky i tím nejjemnějším formám žilních onemocnění typu metličkovitý, varixy nebo retikulární žíly. Na klinice jezvizáž využíváme k léčbě kmenových varixů všechny dostupné nejmodernější metody léčby, jakými jsou radiofrekvenční ablace, laserové ošetření a mechanochemická ablace. U malých žil a metličkovitých varixů využíváme jak laserovou fototerapii, tak sklerotizaci. Mininvazivní zákroky prováděné na klinice jezvizáž jsou nebolestivý a tím pádem mají minimální dobu rekonvalescence a téměř žádnou práceneschopnost. Věřím, že neustále se vzdělávání a dodržování zásad důkazu medicíny je tou nejlepší cestou, jak lékař může nabídnout pacientovi to nejlepší ošetření.